Dobrý den, my vás tady vítáme zase u nás na kanálu Dojeto. Já jsem Honza Maravec, a tady se mnou Vojta Ružička. Dobrý den. A my se dneska podíváme na hlavně na závod kolem Švýcarska, předtím se podíváme i na závod kolem Slovinska, kde se dařilo i Čechovi Vojtovi Řepovi a hlavně se tam ukázal tady Pogačar, ale já předně se asi omluvím, protože jestli dneska můj výkon nebude úplně stoprocentní, já jsem se asi tak před čtvrt hodinou vrátil z pětidenní jako školní exkurze vlastně jako se svými spolužáky, budoucími učiteli, jsem se vrátil z pětidenní exkurze na Šumavě a byl to prostě, byl to prostě masakr, takže já jsem celkem dost strhaný, utahaný, byl, já si myslím, že to na mě i vidět, takže se předem omlouvám, jestli to nebude nějaký jako stoprocentní výkon, ale tak snad to nějak zvládnem a já bych se rovnou podíval na ten závod kolem Slovinska Vojta, protože co nám ten závod kolem mohl naznačit o formě tady Pogačara nebo vlastně i o formě těch domestiků týmu UAE? Proč ti tam byli celkem dominantní? No, asi se stalo, co jsme čekali, že tady Pogačar tam jednoznačně zvítězí, takže to bych asi úplně nějak uh, pro mě ten status, že no, nemění se podle mě úplně ta pozice na Tour de France, pro něj prostě je to pořád největší favorit a že by byl teďka po Slovensku větší favorit se říct nedá, protože pak třeba Rogoč vyhrál zase Doufine, takže si myslím, že tak bych to úplně nevnímal, ale spíš třeba Rafa Majka, že by měl být velice kvalitní domestik, který tam na, na, Slovensku dělal v druhý v celkovém pořadí, vyhrál tam etapu. Takže to je třeba právě spíš ten ukazatel, že Rafa Majka by mohl být ten domestik, který by tam mohl být dlouhostrým pogačerem. Ale asi hlavní zpráva pro Čech je do páté místo těch řepy, protože to bylo hodně velké překvapení pro mě. Viděli jsme, že to je závodník, který má kvality, ale potýkal se dost se zdravotními problémy, obzvlášť tu minulou a letošní sezónu a je pro mě překvapení, že takhle brzo se dokázal takhle kvalitně obsazeném etapáku umístit na pátém místě. Vlastně Vojta paroták z Velké Bíteš, 21-letý zástupce týmu Equipo Kern Pharma, se pohyboval a obstřeloval celou tu desítku vlastně, dojížděl tam dobře i v etapách, v té královské etapě na Velikou planinu, dojel vlastně šestý, té, asi té nej, nejtěžší etapě, takže tam dojel velmi pěkně a nakonec je z toho parádní páté místo v tom závodě. A navíc vítězství v té soutěži mladých jezdců, navíc v celkem pořadí se nechal mnohem zkušenější, jezd, mnohem zkušenější jezdce, třeba Davide Gabura nebo teď mi vypadlo to jméno Lorenzo Fortunata, Mateje Mohoriče a tak podobně, Lukasa Hemeltna a takže opravdu velmi kvalitní vrchaře, takže Vojta Řepa, parádní výsledek, možná životní výsledek bych se nebál tvrdit, a my můžeme jenom doufat, že tady ten trend jeho výkonnostní půjde dál nahoru a bude se ukazovat dobře, protože on už i letos. Byl třeba 16. na závodě Turecka, tam se poprvé nějak ukázal ty své kvality. A teďka pátý na Slovensku je opravdu velký výsledek v závodě s hvězdnou konkurencí, protože tam jezdil proti tady pokačarovi, takže. Vojta Řepa určitě paráda a jen tak dál můžeme pořád, protože vypadá to, že máme jako další velký talent vedle vlastně Matia Sevacka, který se letos parádně prezentuje, tak i Vojta Řepa začíná mít ty výsledky a my můžeme být jenom rádi a můžeme být jenom hrdí. vedle Slovenska se jel ještě další závody, než předem ke Švýcarsku, vlastně závod kolem Occitánie, který teda vyhrál Michael Woods a jel se i závod kolem Belgie, který vyhrál Mauro Schmidt. Ale na Tour de France nepojedete, takže to úplně není ukazatel, no, zatím není v té předběžné soupice, že to není ukazatel úplně toho, že by to měl být nějaký závodník, kterého sledovat na Tour de France, ale asi bych šel tomu hlavnímu tématu, a to je závodka Švýcarska, protože to je po kritériu Dauphiné ta hlavní generálka na Tour de France, a letošní ročník se mě hodně líbil, měl takovou zajímavou trasu a měli jsme tu spoustu překvapivých vítězů, jak v tom celkovém pořadí, tak v těch etapách, protože to často vyhrávali závodníci, s kterými se třeba tolik nepočítalo a to myslím ten závod udělalo dost zajímavým. Obrovská škoda, ten závod byl, my jsme doufali, že už je to pryč, ale ten závod absolutně se sekal covid, takže ono ho nakonec zlovilo jenom 76 jezdců do cíle to švýcarsko, takže to je vlastně o než odstartovalo, když se podíváte na tu startovku, tak jako některé týmy nedojeli vůbec, ty, jako třeba Bahrain nebo UAE nebo Alpecin, tak ty odstoupily celá Jumbo Visma. Z některých týmů, jako třeba z Inosu, odpadly, odpadla třeba polovina, odpadly velcí závodníci typu Adama Jejce, Alexandra Vlasová, nedojel to Rigoberto Urán právě třeba Mark Hirschi nebo Kasper Asgren a tak podobně, takže opravdu velká jména, ten závod byl tady tím velmi ovlivněný a bude otázka, jak třeba tady ta covidová situace ovlivní pak jako přípravu na Tour de France, ale oni vlastně všichni těsti říkali, že mají mírné příznaky nebo žádné příznaky, takže snad nic vážného a budou pokračovat, ale pojďme po pořadě, protože hned první etapa nám přinesla velmi zajímavé drama a velmi zajímavý průběh. Vítěz jsem stal Stephen Williams, hodně asi pro mnoho, pro mnoho vlastně fanoušků a pro mnoho lidí hodně neznámý jezdec, hodně překvapivě tam přesportoval vlastně Maxe Šachmana s Andrásem Kronem v té, v tom závěru zvolněném a byla tam jenom 15. člená skupina a spoustu favoritů z toho už vypadlo, nabralo třeba jako 51 sekund ztráty, třeba právě Dani Felipe Martinez, Rigoberto Ura nebo Tibo Pino, si z toho vystoupili to samé Ginomer nebo Fausto Masnáda to byli jezdci, kteří tam ztratili a bylo to vlastně překvapení, pak tam byli jezdci, se kterými se možná počítalo ještě více a ztratili také více, ale tady bylo vlastně to první dělní sil a třeba Dani Filipe Martinez, asi jeden z těch hlavních předzávodních favoritů, tady hned nabíral ztrátu a budeme nad ním mít otazník do toho dalšího průběhu a hlavně před Tour de France, každopádně druhá etapa z Kinzachtu do Eše, hodně zajímavý průběh, radoval se unik a to byl takový trend vlastně tady závodu Švýcarska, protože hodně často se radoval unik a tentokrát to byl osamoceně Andras Leknesund, který tam vlastně svým kolegům pláchal na tom posledním stoupání šal pás a dojel do cíle s 38 sekundovým náskokem, těsně ohrožoval vlastně 7 sekund, mu chybilo na ten žlutý trikot uh, Stefana Williamse. Alberto Betiol pak dovedl peloton do cíle, byla hodně vtipná situace, kdy on se tam začal radovat, hodně vehementně slavil tu výhru, protože pro Betuila by to byla velká výhra v letošní sezóně, velká spruha, jenže zapomněl na to, že tam před sebou právě měl Andrase Leknesunda, Mateo Trentin ho tam pak vtipně popichoval, Vogue arts si přisadil vlastně na Twitteru k tomu, že pomyslně předává to žezlo tady toho, tady toho vlastně domělého vítězství Albertu Betilovi, protože si určitě vzpomenete, jak Vogue Arts vedle ruce na na Dolphine a tam mu strčil David Gody, takže tento moment nastal a pak třetí etapa. Tady asi hodně slovenských asi českých fanoušků mělo radost, protože to byla jediná sporterská etapa a Takovým tím trentinovským sportem, tím hodně dlouhým si pro vítězství dojel Petr Sagan. Mě tam trošičku mrzelo v tom závěru, hodně se tam kolem něj otal. Antony Turžís měl tam dobrou pozici, ale tu poslední zatáčku ne, a vycouval si z toho sportu. To mě zajímalo, třeba sport Sagana s Turžisem, ale nakonec to pro Petra Sagana a pro tým Total dopadlo dobře a Petr Sagan vyhrál, odolal i v závěru dotírajícímu se Brianu Kokardovi, třetí tam pak skončil Kristof, čtvrtý, čtvrtý Tomas Pitcock a čtvrtá etapa, která nám vlastně překlonila ten závod do druhé poloviny, byla taky sprinterská, někteří ti sprinteři tam ale chyběli a tu vyhrál hodně překvapivě Daryl Impy, vmáčkal tam to kolo před Michaela Matiusa, který, který ty výhry taky obstřeloval tady, ale nakonec se mu to nepodařilo. Třetí tam byl překvapivě trošku serenkrák, Andersen na té pásce, čtvrtý pak Betiol, pátý Pitcock a pak už se zase vrátilo do těch pořádnějších kopců a do těch hor. Ta pátá etapa s Ambry Novacena byla opravdu hodně náročná, bylo tam spoustu těch, těch krátkých prudkých stoupání. Navíc ty teploty ve Švýcarsku sahaly hodně přes 30 stupňů, blíže se až 40 a na to i hodně jezdců doplatilo, takže to byla hodně náročná etapa. Spoustu jezdců už brzo si z toho vystupoval, jako Remco Evenpool si z toho docela brzo vystoupil jako, asi ne úplně ty své šance na to celkové pořadí, ale bylo jasné, že ono, on tady vítězem nebude. A e, docela brzy se to nadělo. E, akční tam hodně byl právě Aleksandr Vasov, který e, společně, s, společně s Tomasem Fuglsangem, Nilsem Paulusem a ještě tam byl Maximán Čachman, tak nakonec bojovali o tu výhru. Max Čachman tam hodně brzy rozjel a rozjel sprint Vasovovi, který nakonec se pro tu výhru v té etapě dojel, ačkoliv měl jsem Paulus tam v závěru hodně házel kolo, ale nakonec mu to nevyšlo. Každopádně Vlasov, důležitá výhra, šel do čela. Nicméně, jak by se Vlasovi dařilo uhájit, ten žlutý triko jsme se nedozvěděli, protože jenom pár hodin po tom, co vyhrál etapu, tak musel ze Švýcarska odstoupit, protože se stal jednou z těch obětí toho pozitivního testu na COVID a musel ze Švýcarska odstoupit. Takže bohužel asi to, co bylo asi ze všech těch odstoupení, ta největší kaňka, možná, protože to byl právě závodník v Žlutém trikotu, co musel odstoupit, což byla velká škoda. E, nicméně, ta další etapa, která e, vedla nástoupání Moss Alp, e, hodně náročné stoupání. E, nicméně, potom dal prost takový velk tak velký prostor úniku, že se tam závěrůk nedoskázal k tomu úniku už doskočit. A bylo to nakonec takový horský sprint a bylo zajímavé, že jsme na vrcholu kopce měli foto finish kdy tam na poslední chvíli házel kolem Nico Dance, eh, a nakonec byl úspěšnější na úkor Clementa Šampusána. Takže Nico Dance eh, docela překvapivě zvítězil v této etapě. Eh, Mezitím tím celkový favorit tam, tam, se nic nestalo, tam závěr zkoušel nastupovat Geran Thomas, aby získal sekundu na Jakoba Fuglsanga, která ho dělá v tom celkovém pořadí. A to se mu nepovedlo, protože jako Fuglsang byl právě po odstoupení Vasva ve žlutém trikotu, takže do té sedmé královské etapy vstupoval ve žlutém trikotu právě Fuglsang, nicméně opět se dal potom v té sedmé etapě příležitost úniku a tentokrát se radoval Tybal Pino takovou chytrou jízdou, kdy si dobře napánoval to tempo a předěl tam v závěru hodně zkomírajícího Jona Izagira, který to docela dost přepálil. A v tom celkovém pořadí tam zautočil první Igita a nikdo se Igitovi už nedokázal přiblížit, nicméně v závěru tam Grant Thomas nastoupil Fuglsangovi, serval Fuglsanga, a dojela jenom 11 sekund za IGITou, což znamenalo, že IGITa šel sice žlutého, do žlutého, ale e, Tomas stejně ztrácil před tou poslední časovkou jenom 2 sekundy. A bylo by velké překvapení, pokud by Tomas IGITu e, v té závěrečné časovce neporazil. Což se pak i teda potvrdilo, protože ta osma etapa, která se vedla v Lichtensteinsku, což byla časovka na 25 km, vítězem v té etapě se stala Ramko Evenpool, ale pouze o 3 sekundy právě před Tomasem, který tu časovku zel hodně dobře. a docela tam deklasoval jak Igitu, tak Fugosanga a docela jasně si potvrdil to své vítězství, co on celkovém pořadí. Uh, e, Igita ještě těsně uhál druhé místo a třetí právě pak skončil jako Fugosang, který ztratil minutu a 16 sekund. Takže takhle závodkám Švýcarska jsme si rozebrali ty etapy a asi pojďme nějaká ta témata. A jako první asi musíme přikročit tomu vítězství Geranta Tomase, který asi nebyl úplně mezi těmi skloňovanými jmény, které by měl vést tím z Ineos na Tour de France. Nicméně teďka se s ním asi bude muset aspoň trošku počítat. Bylo to vlastně tady to vítězství na Švýcarsku, s tím se asi vůbec nepočítalo, protože v konkurenci Adama Jejce, Daniho Felipe Martineze, tak Tomas asi byl třeba až ten třetí v řadě a spíše ten domestik a najednou tady Geraint Tomas Uměrně dominantně, takový ten Geraint Thomas roky 17, 18, 19 třeba, kdy byl na vrcholu, tak jsme tady viděli takový ten záblesk té staré formy Gerainta Thomasa podle mě a tady na tom Šítarsku to vzal parádně, škoda Adam Yates odstoupil s covidem po té čtvrté etapě, takže jsme jeho výkony vlastně v těch horách moc neviděli. Dani Felipe Martinez ten si vybral hodně, hodně slabý závod, to mu se to hodně nepovedlo a teď zase, jak já jsem říkal ještě nedávno, že je to pro mě jako hlavní lídr na Tour de France, tak teďka zase asi tady s tím prohlášením budu muset být opatrný, protože se mu to nevyvedlo, ale pořád věřím tomu, že Dani Felipe Martinez bude ta jednička pro ta jednička vlastně pro Ineos. Dani Felipe Martinez dneska teda zajal obdivodnou časovku, když skončil čtvrtý z 28 sekund na To teda musím smeknout. To Dani Felipe Martinez se hodně povedlo, ale zpět k Grantu Tomasovi. Velké vítězství. Obrovská spruha pro tohoto velšana zkušeného 36-letého a na Tour de France asi může zamíchat kartami, klidně se to může stát, protože už je přece jenom vítězem. Tour de France má větší zkušenosti, jak Martinez i Yates a zkusil si to, jak je to je, jak je to je vyhrát Tour de France, ale otázka pořád, jestli to bude stačit na ty dva slovince, na, na Pogačara s Rogličem a to já se obávám, že že ne nicméně samozřejmě i třeba první pětka, pokud by skončil Tomas, by pro mě asi na začátku roku byla nemyslitelná. Teďka ji vidím jako jednu z asi docela pravděpodobných možností, nebo co by se mohl stát. Ale je pravda, že ta docela hodně závodníků odstoupilo, že to ulehčilo trochu Tomasovi tu cestu. Nicméně odstup, za mě asi to nejklíčovější bylo právě, že odstoupil Vasov. A domnívám se, že, že Tomas by Vlasova porazil v časovce, protože tu zajel skutečně hodně dobře. Takže by i pokud by Vasov vlastně se v tom závodě, to bylo mezi nimi hodně těsné, protože Tomas byl v těch konstoupání hodně silný. A pak odstoupil tým Jumbo, kde byl asi sepku, sedí ten lídr a e, toho by taky, myslím, Tomas získal v čase cený takový náskok, že, že by, e, že, by, prostě v tom celkovém poradí byl před ním. Takže myslím si, že ani ty odstoupení nehrajou jako tady v neprospěch Tomase a prostě hodně kvalitní výkon a Inos má asi teďka říkal, co říkal Tomas, že se rozhodne na solnice o tom lídrovství, že prostě teďka není jednoznačně účelný lídr na Tour de France. Na druhou stranu, když se teda přesunu plynule k Boře a k Vlasovovi, Vlasov má hodně dobrou časovku, takže by Tomas, Tomasov, takže by na ně Tomas asi třeba tolik nezískal, i když Vlasov by to asi třeba právě na úrovni DFM a Daniela Filipa Martineza, takže uvidíme, nebo viděli bychom, kdyby nebyl covid, ale Vlasov se mě líbil v té jediné horské etapě, kterou vlastně vyhrál, tak nebo v té jediné etapě, která vlastně byla tak více kopcovitá, kterou vyhrál, tak Jel pěkně a byl bych zvědavý. Nebo zajímalo by mě, jak by to vypadalo, kdyby ten COVID nedostal, jak by pokračoval, protože takhle se pro nás Vlasov stává trošku více nečitelným městcem, vzhledem i k tomu souboji o celkové pořadí a o celkovou výhru Tour de France. Protože za mě Vlasov asi top 3 favorit v tuhle chvíli, pořád po, nebo možná, nebo top 5 určitě favorit, společně právě s Pogacarem, Rogličem, Vingegardem a nevím, koho bych tam zařadil, toho pátého. Ale protože, takže Vlasov je za mě opravdu velmi, velmi nebezpečný jezdec na Tour de France a Bora navíc je na takovém tom teďka vlastně po vítězství na, po vítězství na Jiru určitě budou, budou na takové té vlně pozitivity, na takové té dobré vlně a bude se jim jezdit o to lépe a vlastně bude o to nebezpečnější. Ale škoda, nevíme, je pro nás teďka v tuhle chvíli asi nečítelnější jezdec. Sergio Igita tam měl dobré nohy, je to drobonký kolumbiec, takže ta časovka asi se dalo čekat, že ho, že ho zařízne, což se taky stalo. A Sergio Igita ale Tour de France plánu nemá, pojede až v ULTu, chystá se na Ueltu podobně jako třeba Remco Evenpool, což by mohlo být naše další téma vedro, nohy, co tam bylo za problém, Vojto, protože po Norsku už zase, po tom závodě kolem Norska už to zase vypadalo, že Remko Evenpool je nejlepší cyklista historie a teďka najednou zase na Švýcarsku, to nebylo ono. Um, a jsem ten poslední den, kdy vyhrál aspoň tu časovku, takže to by bylo aspoň skončil, skončil, vítězstvím, ale uh, ten první náznak nějaké slabosti se ukázal v té etapě do Novacena, kde Trud právě vyhrál Valsov, tak tam už odpravil docela brzo, a ani v těch následujících dvou stoupáních, ještě v těch těžkých stoupáních, vždycky ztratil. Vždycky tam dojel třeba na úrovni Stefana Kinga, kterému se asi budeme ještě za chvilku krátce věnovat. Takže Remco Evenpool, asi letos ta jeho forma výrazně vzrostla a na těch klasikách už patří k výrazným jménům. Nicméně v těch týdenních etapácích, vortu etapácích, stále ještě jsou tu silnější závodníci, což se už potvrdilo na Trenu Adriatico, kde skončil 11. a teďka i na na závodě kolem Švýcarska. Takže na Vueltu se nevím, jak s ním může počítat. Říkal, že mu vadí vysoké teploty, takže to si, nevím, to si na Vueltu moc nepomůže zrovna. To je, patří k těm asi nejteplejším grand, nejteplejším grand kdy teploty sají hodně, hodně ke 40 stupňům. Takže uvidíme, necháme se překapit, co nám připraví. A šel bych asi ještě k dalším tématům, a to je právě zmiňovaný Stefan King, který v pátém, místě, místo celkem pořadí klasikář, který v těch kopcích se držel neskutečně a i v těch klasikářské etapě do inovacená, tam byl skoro v té první skupině, jenom do jednou kousek za ní, takže za mě úplně neskutečné výkony teda Stefana Kinga. Vlastně tenhle obrov, obrovský časovkář, klasikář, zajede páté místo na Švýcarsku, je to věc, na kterou já bych jako nevsadil, jako kdokoliv, kdo by na to vsadil, tak bych mu řekl, že je blázen ale Stefan King to tam nějak ukopal, což mě pořád nejde do hlavy, jak, je muset, jak, se mu to jako povedlo, jak se mu povedlo dostat na to páté místo, protože to fakt, fakt mě ta hlava nebere. A je otázka, no, co si, jestli Stefan King třeba nebude lídr na Tour de France pro tým grupama, protože ani Gody, ani Pinot nevypadali tak dobře, i když Pinot vyhrál etapu, ale Stefan King v týdenním etapáku mohla by to být jako potenciálně nějaká jeho další specializace, i když mě se teda líbil hodně jako klasikář No to má skutečně asi životní sezónu, bohužel pro něj. Vždycky to pro něj stačí na nějaké pódium. Jako má to jedno pódium za druhým, ale ta výhra chybí, takže možná škoda pro Štefana Kinga asi by si zastoužil. Už nějaké pořádné vítězství doufáme, že na Tour de France by nějaká etapové prvenství pro něj přijít mohlo, to by určitě se zastoužil. Ale jdeme dál. Výkony třeba Jakoba Fulgosanga byly tady dost zajímavé, který dlouho vypadal, že patří k těm nejstavnějším v tom závodě, Nakonec, nakonec má jsme v té poslední erské etapě i Gita ujali, takže tam trochu zaostal, ale vzhledem k tomu přicházející tu jde France, Michael Wood teďka vyhrál závod kolem tak vypadá to, že forma závodníků Izraela jde nahoru a že by tam mohli sbírat body, což oni teďka hodně potřebují, protože stále jsou ten tým, který by se ocitl v té prokontinentální divizi, kdyby teďka skončila sezóna. Teď si hodně pomohli vlastně, Daryl Impy vyhrál etapu Michael celkový vítěz kolem Očitánie. Jakob Fulsang je vlastně třetí z Švýcarska, ale k Fulsangovi mu se vlastně vyvedlo, jemu se vyvedlo i to Švýcarsko loni a pak na Tour de France byl takový nemastný, neslaný, takže otázka, zase bych to nevyvozoval, nedělal jako z, jak se to říká, z komára velblouda. Na druhou stranu je to dlouhodobější trend právě u obou jezdců, u obou jezdců Izraelu, že se jim ta forma trošičku stupňuje, že jsou lepší a lepší postupem času, jak Fulsang, tak Woods. Fulsang by pro mě měl být ten lídr číslo jedna, nebo Chris Froome, uvidíme. Ne, Fulsang by to měl být za mě a uvidíme, jak se popasuje z Tour de France. Jako mezi ty top favority já osobně bych ho neřadil, ale tady na Švýcarsku to byl Velmi pěkný výkon, zase otázka, jak by to vypadalo, ale to je, co by kdyby tady byla Vlasov a podobně, jestli kteří museli odstoupit, takže je to otázka. No, když jsme zmiňovali Štefana Kinga, od Nikud vlastně po těch letech mizéry a trápení nám najednou vystřelil někdejší vítěz Lutychu a Kurné a etapy na Jiru a majitel vlastně top ten z Jira, Bob Jungles, teďka do nejlepší desítky, šesté místo naší carsku, taky hodně nečekaný výsledek, jak je to pro něj vlastně nejlepší výsledek v barvách a a je to vlastně jeho první top ten výsledek snad od roku, 2000, od roku 2020. Takže už poměrně fous, fousatý, takže Bob Jungles se teď taky chystá na Tour de France, ale určitě s ním nemůžeme počítat na celkové pořadí, podle mě. To bude jezdec, který tam bude chodit třeba po etapách nebo tak nějak podobně. Ale tady velmi pěkný výkon sedmé místo Felix Groschartner, Dani Felipe Martinez, ač ty nohy tady nebyly dobré a odpadalo vlastně, kde se dalo, tak nakonec osmé místo. Devátý Domenico Pocovio protahl si tu sezónu po Giro, srazila ho až ta časovka, kdy spadl z pátého na deváté místo. A desátý pak Max Schachmann, taky pěkný výkon, jezdec, který si laboroval s nějakými zradními, tak Švýcarsko byl závod, který se mu vydařil a byl tady kruce jak vlastně Vasovi, tak potom i Dítovi a sám zal velmi pěkný výsledek. Takže, takže asi tak, bodovačku vyhrál Michael Matthews, s vrchař, nejlepším vrchařem Quinn Simons, nejlepší mladý jezdec Sergio Igita, nejlepší tým Bora Hans -Grohe. A nevím, jestli ještě máš něco k závodu kolem Švýcarska. E, možná ještě jsme nemluvili o Nilsnu Paulusovi, jeden tady je takový mm. hrdina, protože to byl e, člen týmu, který, který, taky zkosil COVID, ale Nilsen Paulus byl jeden ze dvou šťastlivců, který neměl pozitivní test a mohl dál pokračovat, takže Nakonec tým AF dojel ve dvou lidech a Nilsen Pavlis i tak z toho vykřesal čtvrté místo v ten celkovém pořadí, takže hodně pěkný výkon od Nilsen Pavlese. Nemá v plánu Tour de France, zatím to vypadá, ale e, není to potvrzené, že ještě na Tour de France nebude. Bylo by zajímavé ho tam vidět, protože vypadá že ta forma je docela dobrá, takže bylo by asi škoda, kdyby tým, tým AF teď nechal sedět na lavičce, takže doufáme, že Nilsen Pavlis by se mohl obět na Tour de France a tady hodně pěkný výkon. Vypadal, vypadal, i silnější vlastně než třeba Rigoberto Urán, ten lídr, který byl ale taky jeden z těch jezdců, které tam zkosil covid, takže, takže, bohužel, ale jsem Paulus čtvrté místo, velmi pěkný výkon a jsem Paulus ukazuje, že vlastně každým rokem je z něj větší a větší závodník a je to nebezpečnější a nebezpečnější jezdec pro ty své soupeře, takže jenom dobře, že Nelson Paulus roste. A myslím si, že teďka jsme už skutečně probrali všechny ty závodníky, uh, Velice brzy se nás asi čeká rozbor Tour de France, kde opět asi vytáhneme jak Kriterium de Dauphine, jak, jak Švýcarska, protože to bude zkrátka ukazatele. E, I závodkem Slovenska určitě se objeví, to byly ukazatele toho, co, e, jak budou mít závodníci formu de France. Takže takhle závodkem Švýcarska doufám, že se vám líbil, nám, nám, se docela líbil, takže e, uvidíme se zase právě u rozboru Tour de France a nashledanou. Nashledanou.